už bych měl jít asi spát, protože je skoro 12:30 a to znamená, že za zhruba necelých 5 hodin startuje generálka superfinále Florbalu 2016, kde hraju, ale já ještě nespím, protože si tady ladím na kompu ještě muziku. Tak a jdeme na florbalový superfinále 2016, moc se těším, je teprve sice asi 5:45 a na 6 tam mám být, to stíhám úplně nádherně, i když se ještě zastavím na někde BCS, opět, benzínové čerpací stanici, tentokrát protože našemu panu režisérovi Zahimu musím vzít něco dobrého k snídani. Snídaní nakoupená. Wow, jako jedni z prvních vidíme videoprojekci, tedy videomapping, který se bude dělat na superfinále florbalu. Tady se mnou speaker, můžete ho znát třeba z Českého rozhlasu, výborný hlas. Pavel Petr, Petr Pavel, jak se to říká? Pavel Křesnil, nezapomeň. Kurá, budíš světlo, dostali jsme scénář. Tohle je, dámy a pánové, Aleš Hlavička. Check it out, bude to dobrý. Tenhle člověk nikdy nespí. Bude to velký. To je normálně vesmírný muž. Jak říká Ben Kristofa, pojedeme bomby. Jedu bomby. Příprava superfinále je i v tom, že na úplně každý sedadlo tady v aréně museli rozmístit tyhle ty speciální věci na fandění, takový papír, který si složej a pak lidi díky tomu můžou dělat bordel, takže atmosféra bude naprosto senzační. Se podívejte, úplně na každém sedadle, na dolních ochozech tyhle věci jsou, těším se na to. Ty jsi tady, ne? Tak nevím, kdo tam je, taky nevím, jsou naše maskoti, to je takzvaný superfinále man. Třeba střelný gól Vítkovice, ale je tady neskutečná atmosféra. Udáme na finále ženského florbalu. Hlavně v této aréně jsou ty vlastně neuvěřitelný. A víte, co nesmí chybět na žádném sportovním utkání? To přece mexická voda. Bomba, bomba, bomba! No tak teď hraju na svatbě, dneska Mlinda Vítkov, nádherný místo, už jsem tady jednou na svatbě hrál, mému kamarádovi ze základky, to už je taky nějaký pátek zpátky, fakt super, hlavně tahle svatba vznikla hrozně narychlo, asi 2 dny předtím, než jsem tady měl hrát, tak mi volali, jestli bych náhodou mohl, taky pitomec jim dobře. To je tak, když si objednáte na svatbu profesionála, to když si objednáte Álu Matouška, to se vám nikdy nestane. Hrát budu samozřejmě i na obřadu, tam už to všechno chystá k obřadu, no a potom samozřejmě bude velká party, tam vzadu v té stodole, to všechno uvidíte. Tohle je tak trošku svatební část. Tak přátelé, tady je důkaz, že tahle nevěsta si vzala úplnýho odstup. Je to tak. Třeba udělat úvodní řeč a přivítat lidi na svatbě a potom budu přidávat slovo tatínkovi. Dámy a pánové, krásné dobré odpoledne tady na Mlýně Vítko. Jedna z těch činností, která se tady vymyslela, je nafouknout balónek, přivázat na to provázky a hlavně dopis, který se pak vypustí do nebe. No a když se to podaří, tak samozřejmě to pak přijde domů manželům domů. Waltzed in like somebody planning. Matouška na ranči a já mám asi představit celou svoji rodinu. Nazar! Hele! Aho? Máš nějaký něco tady? Ty tady máš takovouhle železnici, jo? No. Tak to je drsný. Já si hraju, že tady je příliš. Nazar! Tak sice je 12 a říkal jsem, že budu mít kovbojskou snídaní, já jsem odbít vajíčka, protože tady je domácí, přátelé domácí, krtků dot, jo. Co je? Co bys rád? Bonbonky chci odevřít? Bonbonky? Jo. Ham? Ham do pusy. Ham. Tak přátelé, tohle je můj tatíček. A ten vždycky sem přijedu, tak abych si něco zasloužil, tak musím makat. S nojem. S nojem. Pivo není zadarmo. Znáte ten form? Tak je bača s ovečkou, ve stáji sám, zažívá romantiku a říká ovečce. Ovečko, jestli chceš, aby jsme se spolu pomilovali něžně, tak řekni a. Ovečka nám takhle stojí a blbě kouká a bača říká, ovečko, a jestli chceš, aby jsme se spolu pomilovali tvrdě a drsně, úplně budeme jak utržený z řetězu, tak řekni B. Ovečko se jenom podívá a říká, B. A co to máš za stroj? Co to je za stroj tohle? Školka. A na hlavě máš co? Helm. Tak jeď. Ježiši, au. Přátelé, moje sestřička. Čau, prasíku. No, zdar. Čau, ksichti. Velký stroj! Orange Country Choppers! Jestli to znáte, je to limitovaná edice. Nádhera, nádhera. Můžete se jednoducho standard budík, jak je. To je hrozně super. Tak přátelé, končíme tenhle ten další díl. Byl to velmi zajímavý víkend, jsem strašně rád, že jsem mohl navštívit moji rodinu a hlavně za chvilku uvidíte toho šílence v podobě mýho tatíčka, který jede na úplně nádherném stroji, jak jsem zmiňoval, Orange Country Choppers, a za chvilku nás bude předjíždět, takže ho budete moct sledovat i vy.